Nacházíme se ve Staré Břeclavi, v areálu bývalých kasáren. Přímo v areálu naleznete vinotéku Moravský someliér, do 200 metrů vyhlášený steakhouse a zastávku městské hromadné dopravy a do 300 metrů potraviny Hruška a nákupní centrum M1. Představují vám moderní byt 3+1 o celkové užitné výměře 95,86 metrů čtverečních. Nachází se ve druhém podlaží Z4 a je orientován na severovýchod. V létě se tak nebudete potýkat s nesnesitelným vedrem a zároveň budete mít v bytě díky velkému počtu oken a francouzských dveří dostatek denního světla. Prostorné koupelně naleznete rohovou vanu, umyvadlo, pračku i sušičku. Toaleta je samostatná. Tak co říkáte? Zaujal vás byt? Dokážete si zde představit bydlet? Zavolejte mi. Michal Stehlík.